Tak hlavně jsem se těšil, hrálo se mi dobře na začátku. Musím přiznat, že jsem se musel rozdýchat, protože jsem nebyl teď nějakou dobu v zápasech, že šlo to na mě poznat a doufám, že se to bude jenom lepšit, věřím tomu. Myslím si, že jako asi zvládl, protože jak jsem střídal, tak jsem se začal cítit nejlíp a to tak asi většinou bývá, ale já jsem hlavně rád, že jsme to zvládli a že jsme postoupili. Je to, vždycky to je horší, no, když se jenom můžete dívat a už to neovlivníte, ale kluci to zvládli výborně a tam byla super reakce na ten gól, že jsme hned dali a pak se to ubránilo, odehrálo výborně. Tak samozřejmě jsme rádi, je to bonus, je to příjemné a uvidíme, kam můžeme až dojít. Tak Baník pořád stejný za mě, prostě kvalitní tým, který je nepříjemný dopředu, mají výborné hráči vepředu a kompaktní dozadu, takže si s tím budeme muset poradit. Baník jako respekt k němu máme samozřejmě, to je určitě pravda, ale když to řeknu takhle, tak nic víc, prostě my potřebujeme bodovat a soustředíme se na sebe. Tak asi v něčem jo, ale zase my to bereme tak, že my hrajeme doma a my to chceme zvládnout. Asi to takhle nedokážu teď říct, ale asi určitě prostě tam musí od nás být nasazení, to je hlavní a fotbalovost k tomu přidat a prostě kompaktní a nepouštět je, jak jste říkal, do breaku. No. To místo nabité zvláštní energií s lidmi s neutuchající touhou tvořit, podnikat a společně žít v moderním a bezpečném městě uprostřed zeleně. To je Zlín. Město nekonečných možností.